televizní stanice Barrandov. Vážení diváci, prosím pozor. Express Exocity Plamínek, telefonní linky 906 70 11 11 varianta 2 ve směru Siderická Lhota, Tarotov, Odpuštění, Ústí nad Čambalou, Šamanín a Magická brána je připraven k rozjezdu. Upozorňujeme diváky, že souprava je řazená pouze z vozů a služeb první třídy. Za lokomotivou je řazen vůz pro zdravotní diagnostiku, následuje vůz partnerských vztahů, lásky a rozkoše. Uprostřed soupravy je řazen vůz hojnosti, práce a podnikatelských projektů. Na konci soupravy je řazen lůžkový vůz pro milenecké páry a páry, které chtějí počít dítě. A v soupravě je také zařazen vůz pro speciální otázky diváku a vůz pro romantickou a dynamickou meditaci. Vážení diváci, Express Exocity Plamínek, telefonní linky 906 70 11 11, varianta 2, právě vyjíždí. Přejeme vám příjemný divácký zážitek. Tak, já vás zdravím, vážení televizní diváci, a jdeme na to. Express Exocity Plamínek opět vyjel a opět vyjel k vám do vašich domovů a je naplněn vagóny se speciálními službami na otázky. A já zdravím prvního cestujícího. Dobrý den, vítejte.